Spectabiles, honorabiles, vážení členové Akademického senátu a vědecké rady, vážení členové akademické obce, milé studentky a studenti, vážené kolegyně a kolegové, dámy a pánové. Dovolte mi vás všechny pozdravit u příležitosti dnešního státního svátku, dne vzniku samostatného československého státu. A zároveň mi dovolte se s vámi v současné nelehké době podělit o několik myšlenek. Po léta bylo zvykem, že rektoři vysokých škol pravidelně uctili výročí vzniku Československé republiky položením kytice u sochy Tomáše Garriga Masaryka na Hradčanském náměstí v Praze. Letos jsme se jako rektoři dohodli, že státní svátek kvůli složité epidemiologické situaci uctíme individuálně. Většinou položením kytice či věnce k soše našeho prvního prezidenta ve městech, kde sídlí naše vysoké školy. Já jsem dnes dopoledne položil věnec k soše Tomáše Garriga Masaryka na Komenského náměstí společně s předsedou Akademického senátu a s předsedou studentské komory Akademického senátu naší univerzity. Dnes si připomínáme 102. výročí založení samostatného československého státu, které nebylo vůbec samozřejmé. Jednalo se tehdy spíše o propojení několika pro Čechy a Slováky příznivých okolností. Dlouhotrvající válka, chybující rakouská politika, zejména v posledním válečném roce. Velmi usilovná aktivita okruhu osobností kolem Masaryka či ztráta loajality k Rakousku u domácích elit. A o tom, zda republika nakonec vznikne, nebylo jasno až hluboko do roku 1918. Přestože byl nový stát výsledkem předchozích českých politických, společenských a zejména kulturních snah, teprve až v roce 1918 se definitivně rozhodovalo o jeho existenci a konkrétní podobě. Dnes nemusíme nijak zakrývat, že nový československý stát byl v některých ohledech komplikovaným a problematickým projektem. Československá idea nebyla stejným způsobem přijímána Čechy a Slováky. Někteří slovenští představitelé si spíše představovali dvoustátí na způsob Rakouska-Uherska. K novému státu byla přičleněna také Podkarpatská Rus, což byl spíše výsledek poválečné zahraničně politické situace, než nějakého hlubšího historického důvodu. A sformování nové republiky bylo provázeno neochotou či dokonce bojkotem českých Němců, kteří chtěli vlastní provincie a autonomní kraje. Jednoduché nebylo ani vymezení hranic, přičemž ve hře byly hranice s Německem, Polskem a nejsporněji s Maďarskem. Nakonec měl ale nový stát přes 140 000 kilometrů čtverečních a řadil se v Evropě ke státům střední velikosti. Opomenout nemůžeme ani skutečnost, že nová republika čelila řadě krizí. Záhy po vzniku státu došlo k bojům s maďarskou Rudou armádou, kterých se účastnili především legionáři a sokolové, nebo vojenskému konfliktu s Polskem o Těšínsko. Docházelo ale také k vnitropolitickým otřesům. Po celý rok 1919 probíhaly stávky, bouře a demonstrace sociálního a národnostního charakteru. Ke stabilizaci vedlo až přijetí ústavy na počátku roku 1920, jejímž vzorem byla francouzská ústava a dalších zákonů, které regulovaly postavení národnostních menšin. A nový stát dokázal odolat i komunistickému pokusu o socialistickou revoluci, vůči němuž musel zasáhnout svými represivními složkami. Za připomenutí také stojí, že léta 1918 až 1920 byly obdobím, kdy celý svět a s ním i Československo čelil pandemii španělské chřipky,
která představovala jednu z nejsmrtonosnějších epidemií v lidských dějinách. To vše může vést k otázce, která je občas pokládána, zda stálo za to budovat samostatný stát za takových podmínek a v takové době. Je třeba říci, že na jedné straně zřízení samostatného státu znamenalo změnu dřívější české politiky a je možné se dodnes přijít o to, zda by zachování Rakouska-Uherska nezabránilo katastrofám, které přišly na přelomu 30. a 40. let. Na druhé straně vznik republiky znamenal, že si Češi a Slováci splnili svůj sen a že převzali svůj osud do vlastních rukou. Pro tento úkol měli být vybaveni především masarykovskými ideály. První Československou republiku si není třeba idealizovat, ale rozhodně představovala důstojný pokus vytvořit smysluplný a demokratický státní útvar v tehdejší střední Evropě. Pokus, k němuž se stále můžeme s hrdostí hlásit. Rok 1918 se také stal výrazem pro nový kulturní rámec a ráz, který byl demokratický a znamenal velké kulturní vzepětí, a to také v oblasti školství. Rozvíjela se síť škol, především na Slovensku. Byly vytvořeny právní podklady pro souběžnost a rovnocennost škol. Byl kladen důraz na vyučování mateřskému jazyku a na výchovu k republikánskému občanství. Velmi zřetelné byly změny také ve školství vysokém. V rozmezí let 1919 až 1920 přibyly k České univerzitě a 2 technikám 2 nové univerzity v Brně a Bratislavě. Brněnská univerzita nesla od počátku jméno zakladatele nového státu, který propagoval její založení už od dob Rakouska. Začátky nových vysokých škol nebyly vůbec jednoduché, ale brzy byly schopny konkurovat pražským vysokým učením. Po 10 letech samostatného státu studovalo na českých vysokých školách asi 30 000 studentů, což je zajímavé číslo, protože to je zhruba počet studentů, který studuje nyní na Masarykově univerzitě. Vrátíme-li se tedy k dnešnímu státnímu svátku, nabízí se otázka, jaké důvody nás vedou k tomu, abychom si, zvláště dnes, 28. říjen připomínali. Není to určitě jen proto, že nový stát umožnil vznik nové brněnské univerzity. Je to také z toho důvodu, že jsme se v letošním roce ocitli uprostřed nečekané a bezprecedentní krize. A v časech krize je vždy důležité a užitečné si připomínat důležité tradice, ideály a hodnoty, z nich lze čerpat a které nám mohou být posilou a povzbuzením. Československo jako státní útvar už sice poměrně dlouho neexistuje, ale Česká republika se hlásí k demokratickým tradicím československého státu a Masarykova univerzita se hlásí k Masarykovu odkazu. Osobnost tohoto filozofa, sociologa, pedagoga, politika, diplomata, novináře, státníka, myslitele, vizionáře, vojevůdce, zakladatele státu a prezidenta je dodnes inspirující a stále mocně působí, aniž si to nutně uvědomujeme. Naše moderní politická a kulturní identita se do značné míry odvíjí právě od Masaryka, od jeho díla, od bojů a střetů, kterých se účastnil, od jeho uvažování a konání a od jeho velkého životního příběhu. Jakým způsobem tedy pro nás nyní může být 28. říjen se vším, co symbolizuje inspirací? Myslím, že československou republikánskou tradici a masarykovský odkaz dnes můžeme nejlépe naplnit ohledem na druhé a na pomoc postiženým koronavirovou krizi. Můžeme je naplnit důrazem na vzdělání, na vědomosti a kompetence, které studiem a bádáním získáváme a můžeme je použít ve službě ostatním. Můžeme je naplnit solidaritou,
občanskou odvahou a statečností, přestože našimi nepřáteli dnes nejsou cizí mocnosti či nebezpečné ideologie jako v minulosti. Ale dnešní nepřítel je neviditelný. Právě překonávání strachu a všeho negativního a nebezpečného, co ze strachu může vzejít, je v dnešní době mimořádně důležité. A to v propojení se ctnostmi naděje a víry. Vážené dámy, vážení pánové, mám víru a naději, že nejen naše univerzita, Masarykova univerzita, ale celá naše společnost projde současnou krizí uvážlivě a důstojně a že se budeme moci dále úspěšně rozvíjet i po těžkém období, které nyní prožíváme. Republika není obrázek na mapě. Republika nejsou úřady, republika není soubor zákonů a nařízení. Republika je především idea. Republika je ideál. Republika je nezlomná víra v určité principy a hodnoty. Tomáš Garrigue Masaryk řekl, kdykoliv jsme zvítězili, dalo se to pokaždé více převahou ducha, nežli mocí fyzickou. A kdykoliv jsme podléhali, býval tím vždy vinen nedostatek duchovní činnosti, mravní statečnosti a odvahy. Je na nás všech, na každém z nás, abychom ideu Masarykovské republiky udržovali stále živou. A myslím, že my na Masarykově univerzitě v tomto máme speciální závazek. Přeji vám vše dobré a u příležitosti státního svátku Dne samostatného vzniku republiky vám popřeji hlavně zdraví. Děkuji za pozornost.